Nazdar lidi, tady Hrubej se vás vítám u dnešního videa. Díky všem, co odebíráte můj kanál. Pokud se tady prvně nezapomeňte kliknout na odběr, mrkněte mi taky na Instagram, jsou tam všechny novinky. A dneska se spolu mrkneme na Hondu HR Sport. Je to takovej reparát pro Hondu, já jsem ji tady měl už nedávno. To auto se mi fakt líbilo, ale bylo s CVTčkem a ta převodovka to auto trošičku kazila. Teďka už tady mám s pořádným manuálem, takže je to Honda jak má být, tak se na ní jdeme mrknout. Takže Honda HR-V Sport, já to tady nebudu nějak sáhodlouze okecávat, protože jsme ji tady měli asi před 14 dny. Já vám sem potom připnu odkaz na to video, ať tady zase zbytečně nemluvím o tom, jak to vypadá. Za mě rozhodně hodně povedený auto, v téhle takový kovový barvě mi to přijde opravdu takový úplně netypický, nepotkáváte to úplně všude. A tomu autu to dává takovej správnej šmrnc, takový ten pocit sportovnosti, což samozřejmě ještě umocňují černý kola, toho nejsem úplně fanda, trošku se to v tom autě topí, ale proč ne, spoustě lidí se to líbí. Tady tyhle taky ty přední lipy, větší chladič. Zkrátka, auto je to moc pěkný, co se mi taky líbí, že Honda tam víceméně se snažila udržet takovou tu karoserii kupé, kde tu zadní kliku schovala do dveří. Černý nástavce prahu. Zkrátka, za mě, jak říkám, to auto vypadá dobře. Tady pořádný křídlo, jak to má být u sportovního modelu. A taky dvě velké koncovky výfuku. HR-Včko není úplně nejnovější auto, ale jak říkám, za mě prostě vypadá dobře. A co se mi líbí, takže i na své rozměry nabídne opravdu solidní prostor, protože když se podíváte na ten kufr, tak ten je jako dost velký, tam nevím teďka přesně ten objem litrů, ale opravdu na rozměry té karoserie je fakt solidní. A kde je taky spoustu místa, tak jsou zadní sedačky. Ono sice ta Honda měří asi 4,2 metrů, takže to není žádný velký obr, ale opravdu Hondě se podařilo dost čarovat s tím vnitřním prostorem. A když se podíváte, tak já tady před námi mám ještě dobře 15-20 cm. Což moc nechápu, jak se jim povedlo v takhle malém autě. Ale je to opravdu super. A i přes tu svažující se střechu, já si sem prostě za sebe sednu úplně v pohodě. Nemusím se nějak krčit. Zkrátka, pořád mě překvapuje, kolik hodně místa je v takhle malém autě. Potom samozřejmě ty sedačky, ještě zadní se dají polohovat ten sklon, jak je chcete mít. A tady samozřejmě Hondí vychytávka, kdy vy, když skládáte sedačku, tak ten spodní sedák se nadzvedne a zajede úplně dolů. Takže vám potom vznikne úplně rovná ložná plocha do kufru. Což si myslím, že moc značek nenabízí. Je to praktický, dobře se tam potom skládají věci. Prostě moc povedený. Přední sedačky, byť nevypadají úplně jako nějaká hitparáda, tak jsou opravdu povedený. Honda za mě platí mezi značky, který opravdu umí udělat dobrou sedačku, která prostě podpírá, kde má, dobře vás drží, netlačí nijak, mají dostatečně dlouhý sedák a to platí i tady v HR-Včku. Opravdu sedí se mi tam fakt dobře. Strávil jsem v tom hodinový cesty a úplně bez sebemenšího problému. Co se mi taky líbí, ne každé je to úplně fanda, tak je tenhle ten takový nafialovělý interiér, kde vy máte víceméně všechny tvrdý materiály schovaný pod kůží. Takže tady vlastně palubka, ten středový tunel je přešitej kůží. Stejně tak výplně dveří. Jo, a mně se to prostě líbí. Jo, vypadá to dobře, je to takový příjemný materiál, nešáte na nějaký hnusný tvrdý plasty. A zase je to něco trošičku jiného. Možná bych jenom trošku změnil takhle tuhle výplň těch dveří, to je taková moc jednoduchá, ale jinak jako tohle z toho, to se mi opravdu líbí. Taky se mi hodně líbí tenhle ten středový tunel, jak se takhle svažuje, vznáší mezi těma, mezi posádkou. Trošičku to připomíná to řešení z NSX, co je teďka, ale samozřejmě hodně vzdáleně. Jediný, co je škoda, že sem není úplně kam dát telefon. Musíte si ho dávat takhle do téhle kapsy. Do téhle kapsy takhle vedle nohou, takže za jízdy na něj nevidíte, což pro někoho může být trošku nepříjemný, ale jinak interiér za mě je prostě fajn. Možná bych uvítal třeba to ovládání klimatizace manuální, ale to už jsou drobnosti. Tady ty tlačítka jsou dostatečně daleko od sebe, jsou dostatečně velký, takže ovládá se to úplně v pohodě.
Taky se mi hodně líbí ten volant, ten je maličkej, je kulatý, takže žádný sploštělý kraviny. To je prostě fajn a samozřejmě to, kvůli čemu tady dneska jsme, tak, že to má manuál. Jo, takže to by bylo k tomu asi, jak to auto vypadá. Jdeme se podívat, jak se s tím jezdí. Tak, Honda HR-V, víceméně model, který už se vyrábí nějakou dobu, pro Hondu extrémně úspěšný, bohužel u nás lidi dávají přednost spíš naší tuzemské produkci, což je podle mě trošičku škoda, protože HR-Včko Sport, nebo i běžný HR-Včko je opravdu hodně povedený auto a v té variantě Sport, kterou já tady dneska mám, tak je opravdu dotažený do detailu. Pod kapotou najdeme dobře známý hondiácký čtyřválec 1500 s turbem, který, říkám to vždycky, budu to říkat vždycky i teď, je podle mě jeden z nejlepších malých turbomotorů. Opravdu ten motor je hodně povedený a není to takový klasický jalový nafoukaný čtyřválcový něco, který se dneska do aut dává úplně běžně, který dole nemají nic, pak najednou fouknou, všechen výkon na vás vyplynou a pak na vršku zase vadnou. Tak ta Hondí 1500 takováhle není. Ta má opravdu i přes to, že to je přeplňovaný, tak se těm inženýrům podařilo zachovat takovej ten Hondí feeling, že víceméně to auto se rádu vytáčí, jde pěkně do otáček a umí si něco schovat i nahoru, takže má smysl se za těma otáčkama hnát a ten motor se chová opravdu dobře, má rychlý reakce na plyn, je takovej prostě svižnej, dobře se s ním pracuje a mně se s tím motorem opravdu jezdí strašně dobře. A vím, že třeba některý hondiáci to nesou trošku těžce a furt říkají, ty starý hondí atmosféry, to bylo super, ty nový motory jsou na nic. Tak já bych jim doporučil, aby si tenhle motor zkusili, protože za mě je opravdu povedený. To auto s tím jede fakt dobře. Má to stovku za 7,8 vteřiny, což je rychlejší, než byla RSová oktávka v první generaci. Takže to auto opravdu není pomalý, má to slušnou dynamiku, maximálku nějakých 215 asi, takže opravdu není to žádnej šnek, to auto táhne krásně, má to sílu ve středních otáčkách, budete to chtít i vytáčet, prostě s tímhle s tím motorem se žije strašně dobře a tomu HR-Včku to sedí. Co je na něm taky skvělýho, tak že není moc užranej. Já když jsem tady měl posledně tu variantu s CVTčkem, tak jsem si stěžoval, že to docela chlastá, nějak jsem se s tím moc nemohl dostat pod 8 litrů a tady, co mám dneska ten manuál, tak to je úplně jiná písnička. I ve městě jsem se bez problému držel na nějakých 7,6-7,5 litrech. Když jsem měl někam dálky, tak nebyl problém s defenzivní jízdou jet pod 6 litrů, na nějakých 5,7-5,8, což je úplně super. A teď po ujetí nějakých 1500 km se ta spotřeba ustála na 6,7 litrech. Což na auto, který má 134 kW, váží nějakých 1400 kg a samozřejmě to SUVčko, takže to není úplně žádná výhra v aerodynamice, mi přijde fakt dost dobrá hodnota. Takže s tímhle s tím motorem super, nikdo si nemusí stěžovat, že není v nabídce diesel, protože tohle to jezdí levně a jezdí to fakt pěkně. Co musím taky Hondu opravdu pochválit, tak se jim podařilo naladit podvozek, protože oni samozřejmě ten Sport neudělali jenom tím, že tam dali silnější motor a volepili to nějakýma černýma doplňkama, ale zapracovali i na tom podvozku. Jo, a víceméně u SUVček je problém, že nemají tak tuhou karosery jako sedany, takže víc dochází ke krutu a víceméně ta karosery víc vibruje při přejezdu nějakých nerovností. Tak Honda vlastně mezi přední a zadní nápravu dala, říkají tomu performance damper, kdy je to takovej tlumič řízení, nebo tlumič toho kmitu, vypadá to hodně podobně, jako se dávalo na superbajky. A při přejezdu těch drobných nerovností, kdy to auto se rozkmitá, tak oni vlastně pochytávají ty vibrace a to auto se dřív sklidní. Takže ta karoserie nebo to auto celkově je klidnější, takže tolik neprovokuje to ESPčko, aby vám šahalo do toho řízení. A i v zatáčkách je to auto daleko stabilnější, což je super. Potom tady taky najdeme pasivně adaptivní tlumiče, který víceméně, nemůžete si tady nějak žádným tlačítkem měnit tuhost nebo jejich charakter, to ne, ale obsahují, nebo jsou v nich víceméně dva pístky, jeden je menší, druhý je větší a podle toho, po čem zrovna jedete, tak ty pístky schytávají ty rázy. Takže ten menší je spíš na takový ty drobný, ostrý nerovnosti, který vám vyrovnává a ten větší potom bojuje s těma klasickýma výmolama, klasickýma nerovnostma na silnici.
tohle to funguje opravdu výborně, protože třeba když jedete ve městě po nějaký rozmácený silnici, tak to auto je fakt komfortní. I když jedete po nějaký silnici, která prostě není úplně v topu, tak auto pořád se dokáže chovat dobře, stabilně, jistě, nijak vás nenaklepává. Ale v zatáčkách zase je to auto jistý, působí tuhým dojmem a hodně, hodně sebevědomě. Je taky super, že nějaký menší nerovnosti to auto nerozhodí. Jo, můžete klidně se vydat na nějakou okresku, která nemá úplně 100% povrch a to auto v oblouku bude pořád dost jistý, protože ty tlumiče si zkrátka díky té dvojí charakteristice dokážou poradit s více profily toho povrchu. A musím říct, že tohle funguje opravdu výborně a to auto je jak komfortní, tak jistý a užijete se s ním fakt dost zábavy. Víceméně pořád víte, co to bude dělat, nijak extra se to nenaklání, maximálně tak, abyste líp uměli čistý přenosy váhy, ale na crossover má tohle auto opravdu fantastický jízdní vlastnosti a troufnu si říct, že to jede i líp než Mazda CX-3. A mezi crossovery týhle velikosti mě rozhodně nenapadá auto, který by jezdil líp. Samozřejmě řízení Honda umí teďka ty posilovače nastavit opravdu výborně a povedlo se to i tady v HR-Včku. Nepřijde mi to tak vychytaný jako v Civicu, tam je ještě o maličký kousek lepší, ale to bude asi kvůli tomu, že to auto je nižší, že zkrátka tolik se netrápí s tím vyšším těžištěm, ale pořád v tom HR-Včku je na poměry crossoveru to řízení opravdu perfektní. Je přesný, je strmý, dobře se s ním to auto vede a není to nějaký přemotivovaný, že byste prostě každý pohyb vám to auto hodil o půl metru doleva, doprava. To ne, fakt je nastavený pěkně a to auto se s tím dá krásně vést. Takže za mě tohle je opravdu výborná práce. A nakonec, to kvůli čemu tady dneska jsme, je manuální převodovka. Díky bohu za ní. Hondě bych úplně zakázal vyrábět cokoliv jiného než manuály, protože oni ty manuály mají tak skvělý, v tom se jim opravdu nikdo nevrovná a manuální převodovky oni vytáhli fakt úplně do nebeských výšin, měli by dávat školení jiným automobilkám, jak se dělá správný manuál, protože ta převodovka je prostě skvělá. Má kratěžký dráhy, které jsou krásně mechanicky vymezený. Nikde to nedře v té středové poloze. Trefíte tu rychlost úplně po každý, je prostě absolutně přesná. A je taky výborně spárovaná s motorem. Prostě vždycky si tam můžete nařadit přesně to, co potřebujete. Stačí vám na to takhle kratěžký pohyb jenom zápěstím, abyste změnili tu rychlost. A ta tam vždycky padne úplně s milimetrovou přesností. Ta převodovka je naprosto výborná. A to auto zase posouvá o velikánský kus dopředu, protože posledně, když jsem tam měl to CVTčko, tak motor výborný, podvozek výborný, řízení skvělý, převodovka to prostě zabila, protože tam chtěla dělat úplně jiné věci, než co by to auto mělo dělat. A teďka s tím manuálem. Konečně máte to auto kompletně pod kontrolou a můžete ho víc přesně tak, jak chcete vy. Ne tak, jak chce převodovka, která má nahraný nějaký software. A opravdu to auto doslova ožilo, jo, chová se to úplně jinak a teďka už ten přídomek Sport není až tak pro srandu, byť je to crossover, ale opravdu díky té převodovce se s tím autem můžete hrát, to auto je takový na vás dobře napojený, reaguje, je daleko svižnější než, to, než s tím CVTčkem, s tím opravdu v některých situacích mi přišlo, že to strašně dlouho trvá, než si to auto uvědomí, že chcete jet. S tím manuálem ne. A opravdu teďka se s tím autem jezdí naprosto výborně. A kdyby byly ještě malinko jinak poskládaný pedály, plyn je od brzdy podle mě trošičku dál, takže při podřazování si dávat hýlem tou je trošičku, chce to trošku cviku, tak by to bylo naprosto, naprosto fantastický. Jo, takže teďka se HR-Včko Sport posunul ještě o level vejš, než co bylo předtím. A za mě je to opravdu výborný auto. Dostanete ho za nějakých 750 tisíc a máte tady úplně všecko. Což je opravdu za mě dobrý, protože třeba když vezmete konkurenční Škodu Karoq, tak tam není problém dát za ní milion, pokud si ji trošku vybavíte, což je jako hodně. A HR-Včko za mě strašně povedený auto. Mně se líbí, jak vypadá, líbí se mi, jak je vyrobený, je v něm spousta místa na to, jak je malý, je opravdu obrovsky prostorný, ale ta karoserie pořád zůstala malá, takže třeba ve městě se s tím autem opravdu výborně žije. Ten podvozek je skvělej,
motor je skvělej, konečně tady dobrá převodovka. Takže za mě Honda HR-V Sport je jediný crossover, který svět potřebuje. Všechny ostatní jsou zbytečný, jsou navíc, v něčem nejsou tak dobrý jako HR-Včko. Za mě je opravdu v téhle velikosti crossoveru se teďka jedná o nejlepší auto a budu se klidně hádat. Jo? Tak jo, lidi, hele, tímhle bych se s váma rozloučil, my se uvidíme zase příští týden u nějakého jiného auta. Sledujte novinky na autožurnal.cz, brzo tam vyjde článek a mějte se zatím. Zdar!